Jsme s Vajročenami v nový jinam už na dno, od jak mluví vlastně u dny na sej. Slaší věš, nevej já, jivu mě upoknáv mnem děme moje rodinu. Srka, nězu jen hrájet na sára, bajvu mne těm vypešně. Jivu mě upoknáv mnem děme mě mě těm se Vajročenami vypešně, tady je vůj já.